Koukejte se na televizní noviny. Teď kdo se nekoukne, prodělá. Ekonomická krize tady hrozí. Málo peněz, milion, přes milion lidí nemá peníze. Já vím sama po sobě, když jsem reperne, ty vole. Peníze nikdy, ale jenom kecí. Ten náš paroubek, ty vole, ten po mně to vzkazuje. A ten čuněk konečně, že už ho vyhodili. Prase jedno, ty vole. Ten má rupák jak prase, ani neumí říct dobrý den. Jste takový prase. A tu Pary. Tento polánek, to polánek zakázal. Tašky, normálně tašky se v obchodě nemůžu dát. Zakázal, aby připomale, tam nebyli policajti. No debil, že jo? No já na to úplně koukám, jak kdyby spadla v mařu. No já. No to je něco, kdyby vám měla povědat. Co to tady je? Abyste nevěděli, jen česká země, no česká země domov můj, to tady nebude zpívat, ale pěkná smrt tady. On nic neumí, jenom nadávat a nic bude. Paroubek vymaštěněc, Topolánek vymaštěněc. No co já mám povědět, tyjo, to je úplně vymaštěný. No já ani se k tomu nebudu vyjádřovat, protože, no a ještě, ten náš Václav Klaus mluví jak, dobrý den, taky protahuje řečinu, on úplně, no hej, já jsem cikán, ale jako je, to je vole, takoviny, co oni řeší, to i cikáni jsou lepší, čom to je, tady mají baráky. No vole, a koukejte ty vole, až tady nedostavení, u mě by to bylo za minutu, hej ty vole, no a tady jako tak.